Čau, vítejte u dalšího videa na našem YouTubeovém kanále. Přesně. Říkal, že něco jako řeknete. No. No a dneska se... Máme svetr. A dneska se podíváme na to, jak celý 2/3 vzniká. A akce. Budete jenom koukat do kamery a nic nebudete říkat? Já se vidím v odrazu. Aha. Říkám, že teď je 10 hodin 8 minut a do oběda se budu snažit točit hezky, pak už ne, pak se to budu snažit točit rychle. Tak kdybychom mu dali kytaru a posadili ho na kočku. Že by kámo, že by jezdil a prostě hrál na kytaru při tom. Ty to všechno rozbiješ, to jo. Robot přestal střílet. Takže se teď opravuje jeho střílení. Když nestřílej roboti, tak to znamená, že tam budeme točit. Tak mám tady Citroena, ten už je u nás po několikáté. Co tady máš dneska za téma? No, tak dneska bychom měli probírat vtipné smrti v Minecraftu a jak se jim vyhnout. Tak to, co tady právě vidíte, jsou takzvaný boží mlýny. Je pravda, posledně jsem to byl já. Ano, posledně to byl Dave, aby jsme se mu všichni tak moc smáli, že Pavel, náš režisér, se rozhodl, že co kdyby byl v této scéně Matyáš bez kalhot. Čekají tak na vás zážitky jako proměna v obra, levitace, přeměňování, nebo... Tak znova. Propojené koridory, do nichž některý... Cože? Do nichž kyslík prvý. Do nichž kyslík prvý. To sám? Jo, je to tak. Tahle hlenovitá stvoření žerou i maso. Když už vám... Chceš něco vyřídit divákům? No, já bych je strašně rád pozdravil určitě z vašeho YouTube channelu. Jde to na YouTube, viď? No jasně. A děkuji, že mě sledujete, že mi fandíte, je to super, určitě fanděte i pořadu 2/3. Tak jo, čau.